Ahoj, děti! Nacházíme se na straně 35. Je nadepsaná C10 a tuto stránku začneme prvním cvičením. Na co se podíváme nejdříve? Ano, správně, na zadání. Tak si ho prosím přečtěte, chviličku počkám. Stojí tady. Podle obrázku doplň příklady a jejich výsledky. Myslím si, že podobné cvičení jsme již dělali, takže prosím, zkuste to samostatně, přerušte video, no a potom si porovnáme řešení. Výborně, máte hotovo. Tak, jak jste postupovali? Prohlédli jste si ty obrázky. A spočítali jste krychličky, takže tady 3 a 3, 6 a 2, 8, takže jste se doplnili osmičku. No a tady ta stavba možná někomu přišla taková nepřehledná, protože tady je ještě, ano, jedna krychlička, tak jste se mohli podívat tady na tu pomoc ten pergamen. Tady je to jasné, protože ta modrá část je rozdělena na dvě. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže modrá stavba má 6 krychlí. Počítáte příklad 8 plus 6. No a když jste si to takhle rozdělili, tak jste to také mohli využít. 8 a ještě tyhle ty dvě, tak to máme dohromady 10. A k tomu ještě 4, takže to je úplně dohromady 14. Jako kdybyste to dělali za pomoci rozkladu. Tak to je jedna, a tady druhé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, zase 8. Plus, no, tak se tady podívám, jak to je rozložené. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže těch 8. Na 2 a 6 a mohu zase využít rozkladu 8 plus 2, 10 plus 6. Rovná se 16. Takže výsledky 14-16. Pojďme se podívat na řešení 14-16. Tak, máte také tak? Já si myslím, že ano. Takže si zasloužíte velkou pochvalu.